No, já vám přeju příjemný pondělí. Doufám, že jste se měli dneska dobře. Zvedneme telefonát, trošku se tady pokecáme. Já jsem vám něco slíbil minule. Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. A první věc. Dneska mám jenom menší pití, takže dosti možná budu při těchto epizodách častěji odbíhat. Takový můj observation momentální. Tohle je asi první a možná jediný telefonát, ve kterým Vito reálně zní unaveně. zní, jak kdyby právě stal fakticky. Vezmeme si toto. Nebo? Vezmeme si ten s tím kabátem, nebo si vezmeme tenhle. Já mám radši toto, popravdě. Já mám rád tady ty velký kabáty. Každopádně, já jsem tady něco slíbil, že jo? Já jsem vám slíbil, že se tady mrkneme na tu zabugovanou cutscenu. Já mám správný monitor nastavený. Takže pojďme se na to mrknout. Ta cutscena vypadala nějak takhle, jo, v tom drsňákovi. Jo, že tady nic prostě nebylo. Jo, normálně jenom dveře tam byly a on potom padal do té, že jo, do poličky, která tam jakoby nebyla vidět. Normálně to má vypadat takto. Jo, a má tam být nějaká, tady do té skříně on potom, myslím, spadne. To byl dobrý voice crack, mimochodem, no. Tady do té skříně on potom spadne, když ho tam začne Tony mlátit. A následně toho, že jo, následně ho potom odtáhne, že jo, to už je stejný. Ale mám tady přímo kompilaci všech těch bugů, který se tam nacházejí. Jo, tam z nějakého důvodu to byl ten, že jo, to je Mafia Game video s intro. Jsem si říkal, že co to kurva má být, ty vole, že to je Tommy z remakeu, ale na něm jako naroubovaný Vito z nějakého důvodu. No každopádně, tohle je hodně, hodně častý bug. Jo, tady ten klobouk. My jsme ještě moc jako klobouky neranovali s oblekama, takže a to dosti možná dělá jenom tady ten Tommyho oblek, ale to nevím, popravdě. Je pravda, že já jsem ho používal hodně, když jsem to hrál předtím. No, takže tohle je dosti častý, to se dělo i v 10. kapitole, mám dojem. Tom mi to tehdy, myslím, posílal. Teďka, tady je to, co se nám neukázalo, jo, tohleto, jak má Beans roztáhnej ten ksicht, to je něco otřesného. Myslím, že Vitův lip sync tady nefunguje v téhle misi většinou. Ono se to možná všecko, ono se to asi vztahuje jenom k tomuhle. K tomu vyjebanému Tommyho obleku. To by dávalo smysl celý. To je dobrý, no, když máme oblek, který není správně zakomponovaný. To jsem nikdy nepotkal, opravdu, ale to je dobrý celkem. To je celkem povedený. To je jako, ten má pohodu, vole, týpek si jako zaplaval. A je pryč. A je pryč, vole. To jsem si nikdy nevšiml. Tohle jsem si nikdy nevšiml zrovna třeba. To je 6 minut dlouhý video, jo. To jsou dobrý textury, no. A on hraje konzolovou verzi, to je myslím PS4ková verze. To je pěkný, no. Okej, to je zase tohle zopakovaný. A je tady někde to? Není tady vidět ten jeho zastavený lip sync. A jo, okej, tady byl vidět. Tady přitom on normálně mluví a no, nemá tam ten, že jo, nemá tam lip sync. Co tady ještě dalšího? Tady zase ukazuje ten Vitův profesionální kloberec, jasně. Ještě něco tady myslím bylo. Trošku to přejedeme. Že by to Lincolnovo auto dělalo nějaký problémy? Co se tady stalo? Aha. To je zajímavý, no. To jsem taky nikdy nepotkal, popravdě. Ten je dobrý, no, jako celkem. Sám tady, jo. To nevím, jestli byl bug nutně. A, okej. Možná, jo. I když oni některé ty auta jsou takový yeti, jo, takže je možný, že to prostě jako mohlo jenom stát, že to bylo RNG špatný. Co se mu stalo tady zajímavýho?
Tady nevím, některý z těch věcí jsem třeba neznal. Možná ty textury jsem možná trošku jako viděl. Okay, tam nic. Tady nic asi nebylo. Aspoň já tady nic nevidím. Pokud nejsem si jetej. Ale nic nevidím. Okay, no. Tady je myslím taky něco rozbitý. Jo, on čumí pryč, no, celou scénu. Jo, to vím, to jsem taky viděl, myslím, no. A to už by mělo být všecko, jo. Mimochodem, kdybyste měli zájem, ještě něco tady. To je poslední kapitola, tohleto, jo, ok, to je taky zajímavý, no. Co se tady rozbíjí? Jo, Lipsing Vitův, ok, no. Kdybyste chtěli leak na budoucí sérii, kterou mám v plánu, je. Tohle jsem si pořídil teďka, takže eventuálně bude série z Tomb Raideru. Takže ok, tohle to dáme do háje, jdeme se věnovat konečně tomu, proč tady jsme. A to je Mafoš 2. Já se jenom rozkliknu tady něco, jo, dobrý, to je všecko v pohodě. Tak, pojďme. Ok, vy to má plný hápka. Uděláme tu věc, protože my o tyhle prachy eventuálně přijdeme. Takže natuníme si nějaký auta. Já zkusím v každé misi využít nějaký moment na to, aby jsme si natunili auto, aspoň jedno. Chtěl bych si natunit tady tohle, tohle se mi hrozně líbí. Takže zajedeme tady, tady je garáž. Někde. Tady je, myslím. Nevím, proč tam není bot. To vypnout, prosím. Byl jsem překvapený, že v té minulé várce videí nebyl žádný copyright pomalu. Že tam byl jeden snad jenom. A to byl v té osmé misi, kde prodáváme ty cigára. To tam, že jo, v rádiu hrálo nějaký to, hrála nějaká písnička, kterou mi to klejmnulo. A jinak... No šéfe, přeju dobrý ráno. Já jsem čekal, že bude hodně klejmů v té sedmé kapitole. Páč, tam hned na začátku byla copyrightovaná hudba, mám dojem. Mám pocit, že potom, co jsme se vrátili k Joeovi... Tak si vyber, kámo. Se mi líbí tyhle. Mám pocit, že potom, co jsme se vrátili k Joeovi... Takže vyber tam byla nějaká barvu, hudba. Chceš. Že on je tak hlasitý, tyhle. Jsem tam fialovou, že mám rád fialovou barvu. Jasně, vyber si design. Něco k tomu bude tak pěkně sedět, tohle by nebylo špatný. Tohle na tom vypadá dobře. OK. Tak, dáme tomu turbo dmychadlo, to bude řacha. Tak, máme auto opravený. Nový značky. Víš co, ten je dobrý, celkem. Díky kámo, tenhle business bokem potřebuju. Super. A... O čem, že jsem to mluvil, kurva? Mě to teď vypadlo úplně, to je v háji. Počkej, já se tady vykliknu v OBSku něco, tak. Já vůbec nemám tušení, o čem jsem mluvil. Jo, ty copyrighty, sorry. Čekal jsem, že bude hodně toho v sedmé, protože tam, že jo, při tom návratu, tak tam hraje hudba, že jo, v té úplně úvodní cutscéně. Mám pocit, že při tom, co přijdeme k Joeovi, tak tam taky něco hraje. A v tom bordelu tam taky hraje hudba. Jo, ty listy problikávají i u vás, no, tak tady něco máme konečně i. Jo, tady vlastně on to, že jo, mu se nepřehrává jeho voicelina. No, v tom bordelu hrála hudba. A jsem překvapený, že to přehrálo. V tom bordelu hrála hudba, sorry. A ještě tam je ten, jak tam zpívají, že jo, úplně na konci. Mám víc mouchaček, než budeš kdy potřebovat. Okej, tady nic dalšího nemáme, koupíme si grancle aspoň. Šťastnej lov, Vito. I když já se nevám to, jestli máme vrátěj po té části v tom hotelu, no to nevadí. To zpívání tam bylo, to jsem si dělal srandu, že by se to mohlo počítat jako cover. A ono to vypadá, že to fakt brali jako cover nebo něco. Jsem se celkem jako zasmal potom. No ale byl jsem jako na jednu stranu zas rád, jo, že tam nebyly žádný copyright claimy. Protože bych byl jenom nasraný z toho. A... no jediný co tam bylo, tak to blbý rádio, no ale to nejde ovlivnit. Tam jako nemůžete vypnout to rádio při prodeji těch cigaret. Takže to je taková otrava trošku. Ale celkem jako jinak dobrý, no. Rozehrál jsem si... Přemýšlím, myslím, že jsem to měl rozehrát i předtím, když jsem točil ty minulý videa.
Rozehrál jsem si Snake Eater, že Metal Gear Solid 3. To je tak úžasná hra. Já bych jednou chtěl jako zkusit dát Metal Gear. To mi přijde, že už to říkám tak po milion, to je. Moc si nevěřím, co se týče té hudby, protože já nevím, jak to je přesně s copyrightem v té hudbě. Dosti se mi líbilo, že to nový Life is Strange mělo udělanou hudbu s tou licencí, že pokud to je v gameplay videu z té hry, takže to prostě neklejmuje. To je úžasná věc. Ohledně Life is Strange se taky ukázaly nějaký spekulace. Takže původně jsem chtěl zkusit natočit už nějaký to video na to. Asi počkám, až vyjde celá ta hra teda. A pak až se k tomu nějak vyjádřím podle toho, jak to dopadne. Ale furt chci, abyste věděli, že se nemám moc velkou radost, no, z toho, jak to dopadlo. Ale jo, no, ten copyright systém, co tam udělali, tak ten je dost dobrý, no. Že nemusíte se té hudby úplně zbavovat. A ještě jsem chtěl říct, jsem mluvil o tom Snake Eateru. Našel jsem češtinu do Silent Hillu. Jedničky. Takže pokud někdy budu to, pokud budu dávat Silent Hill, to je zajímavý, tady odsáď si pak budem brát Joeovo auto a ono tam není. Tak jo, no. Pokud potom budu hrát, no, pokud, kurva. Jakmile budu pak hrát Silent Hill jedničku, tak ho můžu dát do češtiny, což je dosti dobrý. Nebudu muset se zastrcat s nějakým překladem, tak jak předtím. Že ono to dovede být hodně otravný a hodně vyčerpávající. Tak jo, pojďme. Tady bude taková scéna. Šel jsem na ně z baseballku a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito, sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavila Luky, dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stal Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Ceně, dej to hned pryč. Ale no jo, jseš strašnej posera. Fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Edimu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty se bobereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. OK, já udělám jenom jednu věc. Já si tady potřebuji něco překliknout takhle. Tak, pohoda. A pojďme. Hej, Joe, tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný. Nebudeš ji potřebovat a teď jdem. OK,
Tak Joe odmítal zavřít dveře, dobrá. Mám pocit, že ten Tommyho oblek se buguje jenom v těch cutscénách, kde má mít sundaný klobouk. Jo, když jsem, teďka jsem nad tím přemýšlel, protože Tom mi tehdy ukazoval, že se mu to taky tady buglo, že se mu ten klobouk zarazil do té hlavy. Mám pocit, že to tím pádem asi bude v těch cutscénách, kde by to má mít sundaný klobouk. Takže nebudu používat ten oblek a jednoduchý. No tak ale Vál, bože můj, to je kokot. Já bych ho občas nakopal do prdele. Jdeš. No doufám, že se mi to povede už tenhle týden dohrát. Potom bych mohl tím pádem už nachystat Mafii 3, tam to bude složitější s tím copyrightem. Tam už to je hodně složitější, no. Vezmem si moukáru. Dobře, budu řídit. Tak. Hlavně po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny. Jo, budem dělat malej ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. To je poprvé, co vidím Martyho nastoupit dopředu. On vždycky nastupoval dozadu právě. Zajímavý. Dávej si bacha. Okay. Ha, ten provoz tady zas. Oni tady nepravidelně kecají, takže proto se snažím trošku stichnout. To je taková nejhorší věc na téhle misi. Ty vole. Dobrý, to bylo jen takový klepnutí. Tak. Tak, chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dele, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Čím míň toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Vy ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Přemýšlím, jestli ještě snad nebude teďka něco říkat. Oh, to je taková nuda jezdit s omezovačem, japěr dole. Tak, dobrý. Tak. A už tam budeme. Tady. No už tam dokonce jsme vlastně, no. Fajn, tady je hotel. Vjezd do garáže na druhé straně. Tak. Ojojoj. A je to tam. Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn, vy to a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů a hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bychom nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasranej hlídač. Tak jo. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví, kurva. Dostaneme se dovnitř někudy jinudy? Můžeš to zkusit, ale já si tady chvíli počkám. Jen pro případ, že se ten blbec objeví. Zasranej lenoch. Tak pojďme. Tady si můžeme vyslechnout nějaký konverzace zajímavý.
Jo? Víte tým Blau? Jo. No tak kde on? On jde na kouřovej pauza. On furt na kouřovej. Jo. On Magor. Jo. Teď já dělám i jeho práci. Tohle je na hovno. Jo. Tak. To bychom měli konverzaci zajímavou. Hej. Jo. Já taky. Možná bychom mohli jít chovat mokvaje se strýdou Hoankem. Jo, gremlíni. Nebudu řešit, už se mě nechce poslouchat. Ztratil se. Kdo to sakra? Hej, tady nemáte co dělat, zmizte. Rubu. Pořád bloudíte? Tak, a pojďme. Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Tak jo, no, dobrý převlek. Tak pojďme. Hej, vy dva, pojďte sem. Uklíďte ten zasranej bordel, opičáci. Uklíďte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam. Nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Tak pojďme. Pojďme zmáčknout buton. Tady. Okay, tady se bude dal kecat. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepoznaj. To kurva doufám. Tím bych se nebyl tak jistý. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. A nechtěla byste v sobě mít i něco jinýho italskýho? To bylo ano? Těhle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva. Jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadnul. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi pětkrát nebo šestkrát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle uklidte, mrskněte sebou. Čuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Jo, pojď mi píchnout. A to jsem si říkal, že ten převlek náš je pěkně dementní, jo? A tady ta jeho zástěrka proto byla ještě dementnější možná. Do prdele. Kurva. Žlutá. Modrá. Plus k plusu. Červená a dohromady. Mínusu. Sakra modrá. Výborně. Fajn. Ta obtížná část je skoro za náma.
Hej, říkal jsem vám, že to máte umýt vše. Kousek si vynechal, blbče. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Jsem mu změnil hlas, z ničeho nic. Fajn, teď na střechu. Dobře, tak jdeme na střechu. A pinkaj jak vztek, jo? No, chlap se ptá barmana. Kde jste to sehnal? To je úžasný. To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Tak. Tady vyběhneme to kvantum schodu a bude. Pak bude přestřelka pěkná. Tak. Sakra, není jsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad vodný? Ty schody, zasraný, mě zabijou. No tak polez, normálně mě popoháníš ty. Tohle si taky nepamatuju z původní hry, to nám taky museli přidat. Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělalo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic. Musíme se dostat k té umývací plošině. Pojď. Oba dva. To byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se. To nebo ti propadnu to šumíš. Chlapi. Kurva. Tak já vypadneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Ha, typická chlapská zábava. Je vtipný, že Joe říká, že tady toho queeru existují jenom 2 kousky na světě. Po téhle misi je normálně dostupný ke koupení u Giuseppeho. Tak, jdeme. A kurva. No ukaž se. Kurva, líto. Tak. Fajn. No tak. Jdu na to. Tak, pozbíráme se nějaký query. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Drž hubu. Tak, birba ještě sundáme pro jistotku. Tak. Dalej si bacha, může jich být víc. Pohodička. Tak jo. Tady normálně bývá, myslím, nějaký playboy někde. Nebo nějaká taková srágora. Tebe bych nechtěl nasrát. Tak. Pohodička. Vezměme si ten Thompson. Ten se bude hodit pěkně. Tady nic zajímavého není, tak pojďme dále, pojďme tohle stranou třeba. Když se zkusím mrknout tady by se mi měly být nějaký query. Thompson, nádhera. Tak, pojďme, uhni. Tak. No tak teď hruba ukáž. Co tam kde byle, bojíš se? Tohle tě naučili v armádě? Jdu na to. Fajn, to by bylo. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Nevím, kde jsem vzal ty granáty a ty molotovy. No tak dobře. Tak pojďme. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem nesko... A to prdele. Pane bože, tak jo, nestřílejte. Udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda. Neublížíme ti. Tady máš kobercovku. Spoutej ho.
Můžeš být rád, že máš takový štěstí. Ostatní jsme museli postřílet. Fajn, poles, čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začníme jít v okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. Definitivně to nebude vypadat podezřele. Tak jo. Tak to umej, pořádně se do toho opři. To je ono. Fajn, hotovo. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Kurva, fixo, pane bože, co to kurva je? Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Sotva. Dobrdele. Bože, málem jsem si nachcel na boty. To je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený zemětřesení. Co to kurva? Došiť. Ten máš štěstí, hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utíct! Zamlouvi to! Hej, nadělali jsme pořádný bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Už někoho tady máme? Tady ten, okej. Okay. Nádhera. Tom s nasiemem. No, pojďme. Já jsem nic neudělal. Ne, jste bez ne. Asi mu naředili Martíny. Bacha, za tu skleněnou zdí. Píchni mi trochu. Sundej, tak. Chlap se samopal. Zemneš už. Hej, bacha, to je kvalitní chlas. Tak. Trošku jim to tady naložíme, hezky. Je jich tady hodně s těma tom s náma, takže aspoň není nouze o ty náboje. Já si beru pravou stranu. Tak. Uvidíme se příště, debile. Píchni mi trochu. Jsi nebyl jistý, kterýho z nich hodí z toho okna. Kurva, to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Okej, okay, tady to chytne, je dobré. Kurva. A do prdele, tudy vy to, tam neprolezeš. Radši tam něco hodím. Tebe bych nechtěl nasrat. A kurva, spustil se protipožární systém. Fakt? Já jsem si kurva myslel, že prší. Debile, přes tu vodu neuvidím ani hovno. Ale prosím tě, nesmíš být takový slabko, Joey. Rychle, pane. Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři, dva. Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Příště leda podminovat aj hajzl.
Tak jo, snad se tady dlouho nezaseknu, protože tady jsem se občas šprajcel trochu. Tak. Sundej toho hajzla na ochozu! Cílí hůz jako je segre. Bo, on nechcíp. Bacha na hoze. Píchni mi trochu. Tak. Okej, to by bylo. Tady bývá, myslím, časopis nějakej. Nevím, jestli na obou cestách. Vy to sebou, musíme pomoct Martimu. Nevím, jestli je získatelný na obou cestách, nebo jenom na cestě zpátky, nebo něco. Kurva, líp to neumíš? Tak to se pěkně v prdeli. Tak, okej. Okay. Jeden poslední tam někde je. Nevím, kde je. Tak hurá na ně! A tamhle. To mě většinou si myslím. Nechám si doplnit hápka. Já si reloadnu tu brokovnici ještě. Marty! Ne! Ne! Kurva! Oni ho zabili! Je mrtvej, Vito! Hej, hej, Joey, Joey, musíme zmizet, pojď! Teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jedem! Já toho zmrda zabiju. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové. Jdu na to. Fajn, mají dvě kárky. Jestli se rozdělej, sleduj auto s Clementem, ne to druhý. Hele, já mám řídit, ty si raději připrav bouchačku. O to se nestarej, jen jeď za Clementem. Je v té černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči, vole. Tak jo. Původně v té hře měla být aj scéna, ve které Martyho zastřelili. Ale to potom vystřelili z nějakého důvodu. Nevím proč, jsou tam ještě někde i audiofily na to. Tak. Ty vole, ten má ale rychlost, kurva. Já se snažím, Joe. Tak. Kam jedeš? Došli mu náboje v tom snu, dobrá. No dej jim pořádně, ty vole, ty střílíš jak kokot absolutní. Sejmi ho. A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co? Haló? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně. Z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Sklidni se. Si to na mě. Čuj. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej. Byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo, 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 jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. Tak jo, tak se jdeme vydat zpátky. Po cestě si natuním nějaký další auto. Nevím, jak jsme na tom s těma kvérama, já se musím podívat, jestli mi to zůstalo všecko teda. To, co jsem si tam předtím nakoupil.
A jo, valná většina se mi vrátila. Možná to bude všecko. Jo, dobrý. Tak jo, vezmu si nějaký další auto na natunění. Co bychom si mohli vytunit teďka? Mohli bychom tu Jeffersonku trošku potunit, ne? A, zprávy. A oni tam hlásí ten, no, o tom hotelu. Tam nejsou titulky, tak to nemá smysl. Já bych to, za normálních okolností bych to přeložil, kdyby se mě chtělo, ale... Jo, což bohužel se mě nechce. Takže asi tak nějak. Tak. Vezmeme to takhle. Přes garáž, tam se to pěkně natuníme. Možná tomu dám taky fialovou barvu, tak jak k tomu předchozímu autu. A pak se vydáme domů. Je možný, že tady to budu, že budu teďka trošičku divně stříhat ty mise. Hele, Vito, potřebuješ něco s Károu? Že nebudu stříhat jako specifický mise, ale budu to rozstříhat třeba někde i v polovině. Hele, potřebuješ nový kola? Máme nějaký jiný kolesa. No, tyhle si mě se líbí, tady ty hrozně. Tak. Můžeme ti to nastříkat, jak chceš, vyber si barvu. Co, jsou, co je za barvy? Zanská moř? Moř? Motř? Kurva. Morská sprška. Tam je černý rybís asi. Nebo? Co je tady to? Jak to vypadá? A to je moc růžový. No asi mám tu fialovou. Tak. Jasně, vyber si design. Či vole. Tak jo, tak tomu dáme tady toto. Díky mi to, takový kšefty se vždycky hoděj. To bude racha aspoň. Tak. Tak trošku couvni, děkuji. A jedeme. Tady přes ten, tady jedeme přes most, no tak tam to rozpálíme trochu. To bude pohodička. Tak. A jedeme. Takhle. Jde nějak doprostřed, aby byla co nejmenší šance, že do něčeho narazíme, ať se nemusíme ničemu moc vyhýbat. No ty vole. To je řacha, aspoň ty píčo. Tak. No nádhera. Ok, možná by to chtělo ale už zbrzdit trochu, tak. Dobrý. A jdeme se vydat do našeho kvartíru teda zpátky. Pozor na cestu, pane pick-up. Ještě něco jsem chtěl říct. Chtěl jsem mluvit o něčem, co jsem četl na Vortexu a nemůžu si teď vzpomnět, co to bylo přesně. Se pak musím podívat znovu na Vortex. Tak. Čau, vždycky veškerý novinky, že ho načerpám z Vortexu. A pak potom tady konverzu, že jo. Já jsem to párkrát už myslím zmiňoval, ale... Nejsem si to pro jistý, tak to radši zmiňuji znovu. Můžeš? Děkuji. Tak. Jdeme domů, jdeme se najíst tady. Sandwich si dáme, dáme si Pivsona. Nádhera. A jdeme chrnět. Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovým Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho vožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvíz si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej. Jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný?
No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. Se mě líbilo, jak se snažili napodobit ten černošský přízvuk, typický, no. Takže udělali, co šlo, jo, jako. Nemyslím si, že, jim to, že to udělali nutně špatně, ale... Co už, navezem si tady tohleto. A jdeme. Teď už nic asi tu nít nebudu úplně. Jsem si chtěl podívat na ten vortex rychle. Takže počkej, tady mám vortex. Jestli se otevře vůbec někdy. Bylo by to dosti příjemný. Děkuji. A nevím, jestli tady, nevím, co tady přesně bylo. Nějaký spekulace o Raymanovi. Co to sakra bylo, co jsem četl? Vývojáři, to byl dobrý voice crack. Vývojáři The Day Before zrušili tu svou tu. To ani nevím, jsem se o tom bavil. Ti vývojáři, co dělali Day Before, takovou tu scam hru, tak se pokoušeli o další projekt, na který dělali Kickstarter. A ten teďka zrušili a dělají něco jiného zase. Tak jo, vezmu si tohle třeba. Jo, špatná strana tak trošku. Tak, pozor na stranu, děkuji. Ježíši Kriste, jak je noc, proč je tady tak rušno, kurva. Ok, dobrý, rádio zůstalo vyplý, to je dobrý. Tak, pozor na stranu, jo, to máme kousíček. Tak jo, ženská vymaštěná, ty vole, mi tam vjela přímo. Tak, uměte na stranu, debilové. Jedu, jak se tak lidově říká. Špatný buton, jsem furt zvyklý na Ečko z nějakého důvodu. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spár panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty, pustím vás ven. No tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty seš úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři, kurva, hubu, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. OK. Tak mu to tady aspoň zčoříme, když už nic. Vypít tady něco můžem? Nemůžem asi, dobře. Tak jo. To nepřečtu asi. Chtěl jsem to zkusit. To úplně nepůjde. Málem jsem se snažil mimochodem zmáčknout Bčko, tak jak Vitmenovi. To je taky dobrý. Tak jo, tak ho odtáhneme. A dokončíme to. Tak. Nevím, jestli budou kecat, popravdě. To si netroufnu tipnout. Ne, pryč. Nádhera. A jedeme. Budete se bavit, vy dva troubové. Těžko říct. Tak jo, takže máme jet k Joeovi. To je vždycky taková věc, na kterou zapomenu, že tady ta mise ještě potom pokračuje, no. Ještě potom, co jakoby dokončíte ten hotel.
A ku podivu tuhle misi už děláme skoro hodinu. No, ne, jak říkám, uvidím, jakým způsobem to budu stříhat. Páč... jak se to řekne. No, je to dlouhý, já bych to chtěl zkusit už jako dohrát teďka. Tenhle ten týden, ale uvidím, jak mi to vyjde, no. Tak jo, rozpálíme to tady přes most, pěkně. Ale to bylo letadlo. Jsem ani nevěděl, že tady lítají letadla pořádně, jsem si nikdy nevšiml. Tak. Uptown, dobré. Jo, tady ty dlouhý jízdy jsou otrava, kolikrát to je něco strašného. Tady jdeme jenom po rovině, ty vole, a to skoro nejede, bez toho turbo dmychadla. Tak. No dobrý, dejme tomu. Ha. Pohoda. A na stranu s tebou, sakra. Ne, nenaučím. Jenom tak, víš co. Out of spite. Tak malá Itálie, už jsme skoro tam, no. Pohodička. Tak. Mohli by konečně zrušit ten 2K launcher, který je specificky třeba tady na Mafii, anebo snad na XCO mají a na tady tyhle věci, že mě to tak neskutečně vysírá. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Mohli by konečně zrušit 2K launcher. Páč, ono se o tom spekulovalo, že jako ho mají zrušit. Protože to je ta nejvíc useless věc, kterou jsem kdy viděl. To je možná ještě horší než Bethesda.net. Je fakt něco neskutečného. Hlavně nejde se toho nějak zbavit. Pro tady ty hry je to vyžadovaný. Jo, to je dobrý flashbang, no, tady. Je to vyžadovaný pro ty jejich hry. Takže já kolikrát dám zapnout hru a hra se nezapne. Jo, že třeba kolikrát, že on se to načte, jak si odběhnu na záchod nebo něco. A potom se vrátím a vidím tam jenom vyjebaný launcher. Fakt nenávidím tady tu věc. Já se takové, mě hrozně sere, jak všichni měli potřebu si dělat svoje launchery. A za všecko může vyjebaný Epic, že jo. Protože oni s tím začali, že si otevřeli ten store. A tak najednou, Bethesda si řekla, že bude mít svůj launcher, že jo, 2K si řekl, že bude mít launcher, ještě nějaký ten My Games launcher, nebo nějaká taková mrtka, to je fakt něco strašného, ty vole. Game Pass by konečně mohli vyjebat z toho, z té jejich apky nativní a dát ho na Steam. Gaben dokonce mluvil o tom, že by nebyl proti mít ten, že jo, mít Game Pass na Steamu. Že by právě naopak udělal všecko pro to, aby podpořil dobrou implementaci. Ale dobře. Měl bych jít. Tak. Hezky to rozšmelcujeme. A vydáme se dom. Ne, žádný rádio nebude. Tak. Mně se tady, že tady není možnost jak v GTAčku třeba. Že můžete to rádio prostě vypnout a jednoduše. Jo, že, nebo že jakoby, že v nastavení ho vypnete a ono se pak nebude zapínat, prostě jo, že jako defaultní stanici tam dát. Uhni, děkuji. Tak jo, doklepeme to dom. Tak tohle vypadá, že zatím bude samostatná epizoda, no, jako. Já jsem původně plánoval to tady trošku zmrsknout dohromady, no, uvidíme, jak mi to vyjde, no. Tak. A už se nemůžu dočkat zase na tu Mafii 3, ale tyjo. Že jsem to už asi říkal spoustukrát, ale já jsem ji hrál jenom jednou, že jo. Takže vlastně nejmíňkrát z celé Mafia série. Takže já se jako poměrně nemůžu dočkat. Že ona byla dosti v pohodě, jo. Já jsem se u toho dost bavil tehda. Jediný, co mě vadilo, tak byly ty outposty, no. Ty outposty byly fakt jako mis. A sere mě, do kolika her se furt ještě dneska cpou outposty. To je fakt hrozný žánr. Tak. Vem to hezky, tudy má.
doklepeme se dom a půjdeme do další kapitoly. Tak. Bože můj. Uhni, děkuji. Zaparkuju to tady na trávní kos, protože to nechci v garáži. Ať si to někdo veme, nechám to mají otevřený dveře. Tak. A pojďme.